tak co vás bolí? Všecko. Počkejte, kdy to bylo? To bylo minulou válku. Ale no tak. Tak teda. No tak když jinak nedáte. Za třetí, dobrý den. Investuju přece do svýho, ne? Dobrý den. Já jsem nějaký Ferda Kokéš. Nepůjčil byste mi rezervu? No a hodinku, než si dojedu do města. Ale to víte, že jo. Už to máte vyjednaný. A co myslíte, pane Komárek? Ten prodej. Toho v obhádce a ty razítka všechny. A kdybych si tak proto mohl přijít, já vám to potvrdím hned, jaký pak dlouhý úřadování. Ale no, já jsem teprve u razítek. Já už toho zběhal, to máte... Já vím. Výpis z pozemkové knihy. Geodezie. JZD. MNV. ONV finanční referát. ONV zemědělský referát. A nakonec zajdete k notáři. A lidi ty... To oni jenom tak říkají, jako kdyby, víš? No. Ruku vám se tady nepodám. A někdy spěj jak do 12. Takže to vydržej. To vydržej. Jen ho nechte. To je majitel? Bejvalej! No když je tam voda, on se víc bojí. No počkejte, to snad přece, že bych... A jen je nechte, to jsem vykopal pro ně. Mohli do domova důchodců, krásný prostředí, bývalý zámeček. Oni že ne, že se nebudou stěhovat, že to mají písemně. No prosím, matka písemně. Chči je a chči je. Inženýre, a co děláte proti myším? Ale dneska už bys mě nepřepral. Vždycky jsem tě přepral. Hajny! Pojď s náma. Kam? Ven! Něco uvidíte. Ještě, že jsem pro vás přišel. Nevím, jestli byste dneska sám došel domů. No, dneska by to šlo. Pan otec stál tady na tom místě, spustil tuhle tu stolici, když v tom pro něj přišli ze zámku. A za chvíli to máme podzim. No jo, ono zaletí. No a co dál, pane Komárek, jak to plánujete potom? Potom, no potom bude zima, napadne sníh. A s tím Slovenskem, pane Komárek, jak to vypadá? No, tam jsou taky tuhý zimy, jej. Věro, neukvapuj se. Prosím tě, je to přece úplně jasný, úplně jasný, nic se nezmění. Nechybí vám nic. Piva tu nejsou. Jeda! To jsou kramčkosti. To jsou moji pražáci. Dědečku. Už budeme spát, dědečku. Pojďte. Asi mu připomínáte někoho z mládí. Toho si nevšímejte. Ty neznáte dědečku. Ale ty neznáte dědoušku. Dobrý večer. Za 9 horami, 9 řekami, 9 lesy,
Bylo jedno království, které nebylo ani velké, ani malé, a všichni lidé v něm žili spokojeně a šťastně. Tak tu jsem ještě neslyšel. Tak povídejte. V tom království vládl král, který byl velice starý. To on bude mít 3 syny. A ten král měl 3 syny. Teď jsem to říkal. Jednoho dne je...